Stalo se vám už někdy, že jste se nedokázali posunout dál v rankedu a už vám to lezlo na mozek? Stalo se vám někdy, že jste se zasekli v jednom ranku, ačkoliv jste si mysleli, že máte mnohem navíc a přemýšleli jste vlastně, jak to teda je? Dneska vám odvykládám příběh. Já jsem totiž nebyl vždycky master. Já jsem 28 dní se snažil dostat do masteru a každý den neustále jsem padal a každý den jsem neustále musel najít novou sílu, abych se opět do hry položil. Trvalo to celých 28 dní, než jsem se do masteru dostal. Ale co byly ty první dny? Se vás poměrně překvapí, že za 5 dní jsem se dostal do platiny, a pak jsem v ní 13 dní zůstal. Ano, správně. Od 5. až do 18. dne týhletý výzvy jsem byl jenom v platině. Což nedává moc jako smysl, což nedává moc jako... Co to nechápu. Protože de facto pušnout z Diamondu do Mastera mi trvalo o 3 dny míň, pušnout Platiny do Dia. No. Jaké to bylo pro mě? Já jsem každý den zapínal tu hru s tím, že mi stačí prohrát dostatečně dost her a z každý se naučit jednu blbou věc. A your first video is not going to give views. Period. It's not. Your first 10 are not going to give views. I can very confidently say that. All you need to do, this applies to people who have dreams of being a YouTuber, is make 100 videos and improve something every time. Tu jednu blbou věc už prostě neopakovat a jednou prostě budu vyhrávat, jednou tam bude úplnej win streak a jednou už prostě outcapnu celý to moje elo a zase pofrčím dál. Je pravda, že v Diamondu jsem pak hrál jako a i klidně 12 hodin denně, jo, ale i tak zdržet se 13 dní v platině, když za 10 dní jsem zvládl i s tady těma věcma se dostat z Dia do Masteru, to je takový trošičku zvláštní a troufnu si říct, že někdo by s ním asi mohl mít veliký problém, mohlo by mu to hodně vadit. Ale já jsem každý jediný stream zapínal s tím, že mi musí být jedno, kolik mám LPček a musím sakra zabrat, jestli chci se dostat do Masteru. Protože já jsem viděl tu malinkatou skulinku, to malinkatý světlo, který byl hodně malý, ale viděl jsem to tam, viděl jsem tam tu možnost toho se dostat do masteru. Viděl jsem, že jestli se tam budu chtít dostat, tak každý den budu muset zapnout stream a bude mi muset být jedno, jestli vyhrávám nebo prohrávám a budu muset po každé hře zhodnotit, co se stalo a po každé hře se zkusit zlepšit. A co znamená, že dneska jsem tady znova a jdeme znova hrát. A nejenom po každé hře, ale při každé hře, nebo třeba předtím, než jdu spát, nebo třeba při tom, jak jim jídlo, a nebo třeba při tom, jak vstávám, a nebo třeba při tom, jak si čistím zuby a celkově furt. To byla moje mise. Měl jsem jeden úkol, dostat se do mástra a trošičku mě to jako posedlo, ale konec se to povedlo, ale jaká byla ta cesta? Mimochodem, tady to video není jediný z cesty do mástra, před tím videem jsem udělal ještě 3 videa a skončil jsem de facto prvním streamem, kdy jsem byl v platině. Teďka jsem si říkal, že to asi sfouknu celý naraz, udělám z toho pořádný příběh, pořádný dokument a tím pádem budu muset vydat míň videí před tím, než budu moct jít na West a zkoušet se dostat do mástru tam. Takže na konci videa bude teaser na cestu do Masteru na Westu a budu na to mít jenom 7 dní a já už se tak nedokážu dočkat. Vůbec se na to nedokážu dočkat. Ale dneska dnešek patří příběhu o tom, jak jsem se vlastně dostal do Masteru, tak si ho pojďme ještě konkrétně více přiblížit. It just so happens, že jeden den zapneš stream, tady to je mimochodem první stream, kdy jsem se dostal do platiny, vyjma toho streamu, kdy jsem se tam jakoby dostával, tady to je první stream, kdy jsem začínal v platině a
Je to ze dne 5. Spousta lidí by v tady ten moment čekala, že... Ty vole, já jsem v platině 1, kámo, dosud, já jsem byl v platině 1. Tady ten moment by čekala, že už se tam dostanu velmi jednoduše. Ale mně to trvalo 13 dní. Proč? Přišel den 6. a byl jsem v platině 2, 65 LP. Přišel den 7. a byl jsem v platině 3, 95 LP. Poté přišel den 8. a byl jsem v platině 3, 86 LP. Ano. Vždy, když jsem zapínal stream po první tyhle dny, tak jsem vždycky o něco spadl. Vždycky jsem spadl, prostě to bylo nevyhnutelný. Ale stejně jsem druhý den došel a znova zapl stream a znova zapl hru a znova se snažil. Další den jsem byl v platině 3,75 LPčka. Pak přišel jubilejní 10. díl a já jsem byl ještě níž. Já jsem byl v platině 3,28 LP. Už jsem začal trošku stoupat, na jeden den jsem byl zase v platině 2,1 LPčku. A 12. den přišlo to, na co jsme všichni čekali. Byl jsem opět v platině 1. Ano, správně, 12. den. Předtím jsem se tam dostal 5. den. Tudíž do platiny 1 mi trvalo celých 6 dní, možná 7 dokonce vlastně, než jsem se tam dostal zpátky. 7 dní jsem zapínal hru a 4 hodiny jsem jí hrál s tím, že jsem se dostal na místo až po těch 7 dnech, kde jsem začínal, kde jsem de facto byl v tom startujícím bodě. Nadešel den 13. A já jsem byl zpátky v platině 3 v 15 LPčkách. Já jsem byl zase zpátky. Trvalo to jeden den a spadl jsem o celé 2 divize. Ale mně to bylo jedno. Každý jeden den jsem zapínal hru, kterou mám rád, abych se naučil znalosti, který mě baví získávat. Abych se posunul tím směrem, který mě baví. A tentokrát ano, jsem opět začínal na platině 3.0 LPčkách, takže jsem ještě spadl. 15. den, nová mentalita, novej náhrdelník, nový brejle na hlavě, říkal jsem si jo, tady ten stream bude něčím speciálnější. Začínal jsem v plat 2, 67 LPčkách a říkal jsem si, dneska je ten den. Opět jsem si to říkal jsem si to každý den. A o den 16. jsem začínal na stejném místě a dokonce úplně na tom stejném. Já jsem se vůbec nehybnul. Stále platina 2, 65 LP. Další den, 17. den, to vypadá už docela hezky, platina 2, 10 LP. Hlavně, že jsem nebyl v platině 3, jo. Tady to ještě vypadá docela hezky, jako říkám, protože bylo aj hůř a kolikrát jsem spadl až do platiny 4. 18. den jsem přišel zas a znova a byl jsem ready. Říkal jsem si, že teďka už to sakra vyjde. Teďka to musí vyjít. Teďka to musí vyjít. Byl jsem platina 2, 74 LP a dostal jsem se do platiny 1. Ale nejenom, že se mi sakra dařilo, já jsem byl hodně dobrý. A nakonec mezi diamantem a mnou byla pouhá jediná jedna hra. Ta hra byla velmi zajímavá. To, co vypadalo hodně pokaženě, se pak docela zase napravilo a pak to zase docela vypadalo, že jsem mohl i vyhrát. Měl jsem jedno HPčko společně ještě s Amen Nadiel, dej si do jídla Ariel a doufal jsem, že bude ještě líp. Každopádně. Tady ten moment jsem bojoval o druhý anebo o první místo, protože tyhle ty dvě místa by mě pravděpodobně už dostaly do Diamondu. To znamenalo, že sakra, já jsem hodně chtěl vyhrát. Hodně chtěl být druhý. A druhý místo nevím, jestli by mě do Diamondu dostalo, ale byl bych sakra blízko. Bohužel. Občas prostě prohraješ v životě. To se děje. A byl jsem třetí. Další hra. Platinum 1, 86 LP. Teďka. První tři místa posunul bych se nahoru. A nakonec, ačkoliv mě porazil The Fox, který je kurňa starý, a Jasper Philipsen, který je ještě víc starý, ten se narodil před 104 rokama. Tak já jsem to, co jsem chtěl. To, že jsem byl třetí, znamenalo,
jsem se dostal do Diamondu. Má radost přišla hnedka. Byla tam! Hnedka tam byla. Byl jsem spokojený. Je to docela fajn, když se o něco snažíte 13 dní a neustále padáte dolů. A po těch celých 13 dní se nejste schopný pomalu dostat tam, kde jste začínali před těma 13 dnama. Do ty platiny jedničky na 8 LP. Ale i tak jsem se tam nakonec dostal a měl jsem radost. Měl jsem ohromnou radost. Byl to 19. den, kdy jsem začínal na Diamondu 4 54 LPčkách. Ale takhle vysoko se nevyšplhám už hodně dlouho. A došel den 20. A vzdory tomu, že jsem své LPčka jak si rozpůlil a jsou o půlku menší, tak jsem stále šel a znova jsem zapínal hru a znova jsem chtěl hrát. V tento moment jsem taky započal své pořádné měření proti Herdinovi, protože jsem vyzval Herdina, kdo bude mít vícero LPček, a k němu se to ještě stále nedostalo. To video je v popisku, sdílejte to, dostaňte to k Herdinovi, prosím. Rád bych ho vyzval. Ten, kdo prohraje, tak bude muset dělat 500 kliků, nevím, jestli to přijme, ale jestli já budu mít míň LPček a menší divize než Herdin, což se jakoby nestane, tak budu dělat 500 kliků rozhodně. Každopádně, kdyby tu výzvu nepřijal. To v jeden jediný den. Každopádně Herdin byl v Diamondu 2. Já jsem byl v Diamondu 4 na 73 LPčkách. Takže to nevypadalo úplně nereálně. A byl to 21. den mé výzvy. 22. den výzvy jsem spadl zase zpátky na Diamond 0 LP. Nebo respektive na začátku 22. dne jsem začínal opět z Diamondu 4. Úplně sakra dole. Ale Herdin, on mi šel naproti. Takže to bylo docela v pohodě. Diamond 3, 94 LP. 23. den mého tréninku na Master byl turnaj, který víte, jak skončil. Měl jsem o něm několik videí. Byl jsem 40. ale to neznamenalo, že jsem si pak nemohl dát ještě pár her pro sebe. V rankedech. Tento den, ten si pamatuju hodně dobře, protože ten stream trval 14 hodin, 41 minut a 41 vteřin. Ten den jsem ráno zapl stream a říkal jsem, že budu trénovat. Dokud nebudu vědět, že budu ready. Diamond 4, 32 LP na začátku. A schválně, o kolik jsem se posunul za 14 hodin a 41 minut. No, jako nebylo to úplně špatný. Diamond 2, 0 LP. Proč jsem se takhle moc posunul, ptáte se? Protože mi na tom vlastně ani nezáleželo. Nebo to je má domněnka, že jsem se takhle posunul, protože mi na tom vlastně ani nezáleželo. Protože jediné, na co jsem se soustředil, bylo podat co nejlepší výkon a připravit se co nejlíp na turnaj. Na ničem jiném mi nezáleželo. Tady ten moment, jsem byl hodně silný, já jsem byl hodně neporazitelný, nevím, se asi nedá říct hodně neporazitelný, ale byl jsem hodně odhodlaný a připravený hrát tím nejlepším způsobem, tím nejlepším stylem, jak to jde, ale vůbec mi nezáleželo na LPčka, vůbec mi na tom nezáleželo. Do hry jsem dával vše, jediné, co mě zajímalo, bylo dát si další hru a v ní se naučit něco dalšího. Což vlastně bylo to, o co mi šlo i v cestě do Masteru. A v cestě do Masteru šlo o to získat LPčka. Tady mi šlo jenom o to, dát si co největší počet her. A naučit se co nejvíce věcí. Přišel den 25. A já jsem měl další turnaj. Hral jsem 11 hodin a 20 minut, sice mi to spadlo. V půlce turnaje, ale naštěstí jsem tu hru ještě pak zvládl vyhrát a stihl jsem se napojit zpátky. Opět jsem byl 40, ale to neznamenalo, že jsem poté nemohl trénovat. Jsem poté nemohl zapnout ještě třeba tak na nějakých 6 hodin další hry a zase hrát. Jo, toto teda sakra neznamenalo, protože turnaj, ten skončil někde jako
Do prdele, já jsem hrál ještě 6 hodin po tom, co turnaj skončil. Trénoval jsem dál, protože bude další turnaj a další šance a já musím znova se kvalifikovat. Musím se znova zkoušet, bejt dobrý. A v tady ten moment přišel stream, hraju, dokud nebudu moc prohrát. Cesta do Masteru 26. Na ničem mi nezáleželo, jediný co jsem chtěl dát co nejvíce her. Diamond 2.39 LP, to je to, kde jsem byl. Hrál jsem takovým šíleným způsobem, že jsem to ani nechápal. Hrál jsem takovým stylem, že to bylo úplně odvážný, jako jít ven, když prší. Bylo to odvážný. Bylo to šílený. Hrál jsem dál. Diamond 4, 43 LP, well, whatever. Já jsem si chtěl dát jenom co nejvíc her. Zejména bylo zajímavých těch 8 míst, kolik já jsem tam měl. Jediný, co na čem mi záleželo, bylo to prostě vzít novou strategii a zkusit ji implementovat. Buď to vyšlo, anebo to nevyšlo. Taková skupinka 4-8 míst. Hnedka potom jsem tam měl první místo a pak jsem tam zase dal první místo. A stream končil. Po 11 hodinách. Zase. Nebo po 12. Po 11.5. Začátek streamu. Nemám čas, budu muset chlastat s kamarádem. A tady ten den jsem byl ready na turnaj, dokud mi vlastně nedošlo, že večer budu muset jít s kamarádama chlastat. Já už jsem jim to slíbil, takže jsem si říkal, dobrý, fuck it. Čeká, postupím ten čtvrtý termín. Čtvrtý ze 4 termínů postoupím. Není problém. Proto jsem to zapl na ráno, alespoň dokud jsem ještě mohl. A streamoval jsem, cvičil jsem, dokud jsem měl čas. Protože já jsem chtěl být sakra ready. Spadl jsem do dia 3, bylo mi to jedno, jenom jsem přemýšlel, co zlepšit, co inovovat, co jakým způsobem udělat jinak, co jsem udělal špatně, kde tu chybu příště už neopakovat a cokoliv. Pak, ačkoliv jsem byl opilej, ačkoliv jsem se motal, já jsem měl někde přespávat, ale bylo mi velkým motivem jít už domů, protože tam už by se nic nedělo, tam už by se jen přespával a pak by se ráno šlo domů. Já jsem si říkal, ty vole, tak já půjdu domů rovnou. To, co udělám je, že zapnu TFT a půjdu hrát. Do prdele, já jsem opilej hrál 4 hodiny. Já jsem hrál 4 hodiny. Koukal jsem se na hru trochu jinak. Říkal jsem si, ty vole, dneska tu hru budu vidět trošičku v jináčích očích. Samozřejmě. Zkusil jsem to. A jo, hra mě bavila. Sice jsem to streamoval jenom 54 minut, protože už bylo hodně pozdě večer, ale pak jsem pro sebe hrál další 3. Ne minuty, ale hodiny. Bude docela speciální. Opět, protože zítra je turnaj. Zítra je poslední kvalda. Včera jsem hrát nemohl, což znamená, že jsem si říkal, hele, tak já se tam teda kvalifikuju v ten čtvrtý termín. Protože jsem včera hrát nemohl. Takže dneska tady budu sedět a budu hrát TFT. A ono se docela dařilo. Po pouhých 4 hodinách jsem měl Diamond 3, 96 LP, ale LPčka mi v tady ten moment byly úplně jedno. Chtěl jsem si prohrát co nejvíc her, zahrát co nejvíc her. Chtěl jsem co nejvíc věcí zkusit, chtěl jsem všechno projet. Znova, před turnajem. Můj rank stále rostl. A před první půlkou streamu, před koncem první půlky streamu, jsem měl 4 LPčka v Diamond 4, v Diamond 2. Můj rank stále rostl. Byl větší a větší a bylo líp a líp. Diamond 2, 95 LP. Diamond 1, 34 LP. Diamond 1, 65 LP. Druhé místo. A tohle druhé místo mě posunulo jeden krůček před Diamond hovno. Před Master. Čády jedničky, dvojky, trojky. Už jenom Master, bráško. Nic zatím. Nic předtím a měl jsem celý Diamond 1, 91 LP.
tento moment jsem psal všem mým přátelům. Moc jich není. Ne, dělám si prdel, mám dost přátel, docela, jo, docela hodně jich mám. A jsem psal všem mým přátelům, ať dojdou na stream. Všem jsem napsal, jestli chceš být u toho, dojdi na stream. No, a že taky docela chtěli být u toho. Že taky docela tam byli. A že přišli aj lidi z vedlejšího Discordu. A pak mi týpek v Tesku říká, Péťo, já jsem tam byl. Já říkám, ty vole, ty jsi tam byl, co? Já jsem nevěřil, že jsem z toho udělal takovou kulturní záležitost, že normálně lidi, a i z vedlejšího města, no má i z druhého Discordu, normálně i tyhle ty lidi, se prostě došli podívat. Oni se došli podívat. Došli se podívat na tady ten accomplishment, což mi udělalo strašnou radost. A to, že nesmyslno. Tady ten moment jsem chtěl zkusit dát trojkovou legendu, jak to tady hezky poeticky ukončím. Bohužel, nevyšlo to. A já jsem v tento den vyhrál. Já jsem v tento den vyhrál. Teďka byl konec! Trvalo to 28 dní! 28 dní jsem každý den zapínal stream a hrál s tím, že jsem se snažil někam dostat. A dneska. Dneska byl poslední den. Omlouvám se, to bylo Hero Zero. Dojděte na stream, tam to taky hrajem. Kdy jsem prostě udělal. Když jsem to po těch dnech udělal. Kdy se mi to povedlo. To byl ten den. Zase Hero Zero. Omlouvám se. Každopádně. Měl jsem radost. Tento den. Ten byl velmi speciálním. Protože jsem makal. Makal jsem strašně. Strašně moc na tom, abych měl jeden cíl splněný. A ten jeden cíl se mi splnil zrovna v tady ten den. To je Master. V klidu jsem seděl, věděl jsem, že svoje už mám hotový, že už to mám přímo vyrankovaný. A druhý den byla kvalifikace, ve které, pokud jste to neviděli, jsem se kvalifikoval do druhého kola a v druhém kole jsem byl čtvrtý, když postupovali dva z 32 nejlepších lidí, který byli v té kvalifikaci. Bylo to tady. Den, který byl velmi speciální. Den, na který jsem čekal takovou dobu. Den, pro který jsem odehrál 300 her v rankedu. A de facto 350, když započítám i předchozí účet, jestli se to dá brát jako trénink. Ačkoliv tady ten den mi to bylo docela jedno. Tady ten moment to bylo docela jedno, protože jsem se soustředil na další achievement. Moment, co jsem dovršil jeden achievement, jsem se soustředil hnedka na další. Tak jsem to ještě musel trochu oslavit. A byl hezký den. Měl jsem se fajn. A možná jsem ještě trošičku zatančil. Trošičku jsem si zaboxoval, trošičku Brichta bomby, sledujte Brichtu, tým Brichta, nejlepší youtuber. A rozjel jsem to. Bráško, jedinej TFT streamer, který tančí, který křičí, který padá, který se usmívá a i když prohraje, jedinej TFT streamer, který na všem zlým hledá něco vlastně dobrýho, jedinej TFT streamer, který v Česku motivuje lidi k tomu, aby byl lepší ve videohře. A dokázal, že ačkoliv si nemyslel, že je možný se dostat vůbec do Diamondu. I ten blbej Diamond jsem si myslel, že ho nedám, protože já už jsem rok nebyl v Diamondu a můj peak byl Diamond 2. A nemyslel jsem si, fakt jsem si nemyslel, že je možné splnit svou challenge,
Proto jsem si ji dal, protože jsem nevěděl, jestli jsem schopný to udělat. Jinak bych to ani nezačínal. Chtěl jsem posunout to, co jsem si myslel, že je možný, a to, co jsem si myslel, že zvládnu. A taky jsem to udělal. A za 28 dní, kdy jsem měl tady tu challenge, tak já jsem hrál 6 hodin denně. 5,8 hodin, chcete-li. 5,8 hodin denně. Což ale ovšem znamená, jakoby, že ještě mezi hrama tam byl nějaký čas a takhle, jo. In-game timeu, když počítám z těch her, který jsem odehrál, to bylo 5 hodin, 8 každý jediný den. Ale vždycky jsem přišel, a i když jsem neměl dobrý LPčka, přišel jsem s otevřenou hlavou, s otevřeným srdcem, přišel jsem jako otevřená kniha, jako prázdný list, a přišel jsem se obohatit, ať už to bylo knowledge download, takzvaný, a nebo ať už to bylo samotný approach do hry, a nebo nějaký skill set. Díky moc. Každý den od 18.00 na 22.00 streamu tady na YouTube a na Kiku. V září budu streamat jenom na Kiku a slavnostně zahajuji mou cestu do Mastera na Vestu, která bude trvat 7 dní. Zvládl jsem to na Eastu, tak na Vestu se na to dejme 7 dní. Uvidíme, jestli to vyjde. Já nevím. Jak jsem říkal, jinak bych si ten cíl ani nedával. Budeme mít 7 dní a začínáme, prosím pěkně, už zítra. Zítra večer na streamu začínáme. Takže já vám děkuji strašně moc za vaši pozornost. Já jsem Petr Vrána, dej mi odběr, dej mi like, dej mi koment, dej mi peníze, peníze, taky můžeš, úplně všechno jde. Takže jo, mějte se strašně moc krásně a díky moc, že jste se koukali na mé videjko. U dalšího videa. S pánem Bohem. Čau.